Velmi atraktivní záležitostí se stal pochod historických jednotek městem. Uniformovaní vojáci se vedeli na pochod z Ulrichova na Velké náměstí. Diváci viděli husary, hulány i kyrisníky. V roli velitele rakouské jezdecké brigády Alfreda II. Knížete Windischgrätze se představil herec Václav Vidra a diváci byli spokojeni. No, moc pěkný. Teď jsem se přišla podívat na ten pochod těch vojáků. Moc hezký, teda mně se to líbí. Takže nám se to líbí velmi krásně, dobře. A my máme ještě jednu takovou vlastnost, že náš vnuk tady do tohohle se oblíká a v tom normálně bojuje. A myslíte si, že je dobré připomínat takovýhle události? Ano, a moc krát jsme tu bitvu na Chlumu viděli už. Počtem 463 tisíc vojáků patří bitva u Hradce Králové k největším vojenským střetnutím na území Čech a Moravy. Ztráty byly tehdy obrovské, padlo více než 30 tisíc lidí a 7 tisíc koní.